Moje práce spočívá v tom, že dostanu zadání od režie a od produkce. Mám tam v těch složkách napsáno, jaký lidi mám schánět. Potom se koukám do databáze, když nemůžu sehnat lidi v databázi, tak dám nějakou výzvu na nějaký insertní server. A většinou se mi ty lidi potom ozývají sami, když je ta výzva nějak zajímavá nebo mají v těch termínech čas. Když se s těmi komparzisty dohodnu nějaký konkrétní natáčecí termín, dohodneme se na kostýmní zkoušce, kde si potom říkáme ty konkrétní podmínky, kde se bude točit, jak dlouho to bude trvat, jaký je honorář a podobně. A potom, když přijdou na ten konkrétní natáčecí den, tak je ráno češeme, oblékáme a potom je čeká dlouhý natáčecí den. Většinou s přesčasem, protože musí být vždycky tak hodinku dopředu před štábem. Připravy! Pozor! Ano, dané Jirko. Ano. A akce! V podstatě jakoby ty komparzy, nebo ty dny, kde je těch komparzů míň, tak jsou na to obsazování paradoxně náročnější, protože ty lidi opravdu musí vypadat tak, jak vypadali v té době. To znamená, že nesmí mít melíry, nesmí mít piercingy, nesmí být potetovaný. A když tam jsou nějaký davovky, tak tam si můžeme dovolit mít nějaký takovejhle problém menší. Ty pojď tady, dcera tady, rodiče jako jo, vy už se tady postáváte. A tohle je z té kamarádky a vy se tady setkáte. Ahoj, jak se máš? Jména si řekněte, ať se jako znáte. Určitě jako ta davová natáčení jsou mnohem náročnější pro toho asistenta, protože potom ty lidi, když je tam tolik lidí, tak mají třeba ten dojem, jo, teďka se tady zdechnem na chvilku někam, jo, a udržet to pohromadě ty lidi je hodně náročný, hlavně pro toho asistenta. Ty prosím tě, ty na začátku vždycky zasedeš tam na to kolo zase a takhle mi to celý projedeš jenom na kole a tam skončíš u té lavičky, ano? No, děti poslouchají, ale bohužel vzhledem k tomu, že to natáčení je většinou delší a většinou se s nima točí vevnitř, kde je horko, tak jsou hodně unavený a je to potom takový hodně náročný je udržet tu pozornost jejich hlavně. Ze začátku je to určitě baví, jako když to natáčení skončí, tak všichni vejskají, jsou nadšený, že jako to bylo super, ale je to náročné to natáčení. Je taková vtipná historka z natáčení, přišel mi natáčecí plán, točili jsme školu Honzíka, když byl ještě malý a měli jsme objednávku asi na 17 dětí Honzíkových spolužáků a na jednoho Číňana. Tak jsme to konzultovali, všechno bylo potvrzeno, takže jsme sehnali Číňana, nakostýmovali jsme ho, pořád nám to bylo takové podivné. A nakonec jsme to rozlouskli ten problém a zjistili jsme, že Číňan, že se jednalo o čínské pero, ne o Číňana jako člověka. No, komparz je určitě dřina, určitě je to rutina a no, je prostě.